Stanice Česká Křebová. Vlak Eurocity číslo 171 Hungaria společnosti České dráhy ze směru Berlin Hauptbahnhof Tief. Pravidelný příjezd 13 hodin 17 minut. Přijel k nástupišti číslo 4 kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, Břeclav, Úty, Bratislava hlavná stanice, Nové zámky, Štúrovo, Sob, Nagymaros, Visegrád, Vác a Budapeštské lety Bajaudvar. Pravidelný odjezd 13 hodin 18 minut. Ukončete nástup, vlak je připravený odjezd. Stanice Česká Křebová. Vlak Eurocity číslo 172 Mindobona společnosti České dráhy ze směru Villach Hauptbahnhof a Brno hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 12 hodin 40 minut. Přijel k nástupišti číslo 3 kolej druhá. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží Kolín, Praha hlavní nádraží, Praha Holešovice, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden Hauptbahnhof, Dresden Neustadt, Berlin Südkreuz, Berlin Hauptbahnhof Tief, Berlin Spandau, Wittenberg, Ludwigslos, Boden Nord, Hamburg Bergedorf, Hamburg Hauptbahnhof, Hamburg Nautor, Hamburg Altona. Pravidelný odjezd 12 hodin 41 minuta. Stanice Česká Křebová. Vlak Eurocity číslo 223 Tetvan společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží a Pardubice hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 12 hodin 54 minuty. Přijel k nástupišti číslo 4 kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Zábřeh na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, hranice na Moravě, Valašské Meziříčí, Vsetín, Horní Lideč, Žilina a Zvolen osobná stanice. Pravidelný odjezd 12 hodin 55 minut. Upozorňujeme cestující, že ve všech uzavřených prostorách stanice a na krytých částech nástupiště je kouření zakázáno. Stanice Česká Křebová. Vlak Intercity číslo 1008 RegioJet společnosti RegioJet ze směru Havířov. Pravidelný příjezd 12 hodin 35 minut. Přijel k nástupišti číslo 1 kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 12 hodin 36 minut. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu.